Job, good job. Se to tady sklidnilo, se vám rozsvítilo drobátko, stávka skončila, tak to má být, takže já si s vámi pro dnešek loučím. No a to dobře děláte, protože vy tady právě končíte, kolego, takže už jste se rozloučil, čas kvapí. Já tady končím? Ano, vy tady končíte. Jste možná nepostřehl, pane agitátore, že jste v mém pořadu jen blbni? Ano, jen blbni to je, ale že by to byl zrovna váš pořad, jo, račte si to přečíst. Předávací protokol na základě usnesení ze dne tabla blabla. Vyvlastnění tímto pořadem jen blbni se stává národním podnikem jen blbni. Národní podnik. Přesný název jen blbni národní podnik. Ano. A národním správcem jsem tady já, to znamená, že tenhle pořad už není váš, ale je nás všech tady, tak společně nás všech, jo. Ale abyste neřekl, já nejsem žádná vykořisťovatelská svině, takže když mi tady hned teď na místě podepíšete přihlášku do naší strany, tak bych tu pro vás možná nějaké to místečko měl a měl bych tady pro vás místo pořádného, tak co berete? Pořádný bych bral tu vaši stranu, já se na to necítím, ještě jsem nedozral zřejmě, takže já si jdu zabalit a letím za kopečky. Yeah.